Milana Haňo, Mari Haru a Jindřišku Žákovo. Odstartováno i pro číslo 76, letošní ročník Baron Trigger Lee Zlíne. Thank you.
Thank you.
Daň Hara s Jindřiškou Žákou na dalším Renaultu Clio Sport. A tady je to pohár za druhé místo v jejich objemové kategorii. Absolutně si dojela tato smíšená dvojice pro 29. příčku. Těch smíšených